Jsou to ztráty na vzdělanosti, socializace samozřejmě, a ztráty na budoucí produktivitě těch mladých lidí, až půjdou do života. Byť je to neviditelné, tak je to velice jednoduché. Nižší vzdělnost znamená nižší budoucí produktivitu, nižší výdělky, nižší HDP, nižší odvody do státního rozpočtu. A jestliže to všechno nasčítáme dohromady za život této generace, kterou postihl COVID ve školách, tak se dostaneme k částkám, které odpovídají, jak jsem říkal, řádově 100 miliardám korun. Ještě na podzim naprostá většina společnosti neviděla světlo na konci tunelu. Teď ho vidíme zcela jasně ve vakcinaci a víme, že funguje, víme, že je bezpečná. Zásadním způsobem to umožní otevřít ekonomiku, umo otevřít život. Jde o to, aby se tak, jak bude postupovat vakcinace, tak aby. Postupně se uvolňovala to opatření, ne abychom se jednoho nerozhlédli a řekli si, všechno je fajn, a rozběhli se do hospod, do sportovních středisek. To by bylo velice nešťastné. To světlo na konci tunelu už je poměrně velké, už ho vidíme někde v tom létě a závisí opravdu, ale opravdu jenom na nás, jak rychle se nám podaří provést efektivně cílenou. Vakcinaci ve společnosti a pozor připravit se na případné další návraty nějakých mutací.